Tak to byl takový krátký neherní sketch k připravovanému NHL 2009, ale teď už se společně s Petrem Poláčkem díváme na novinky z konzolového světa, konkrétně na hru Fracture. Bylo by nutné možná podotknout, že většina těchto her, které zde uvidíte, je multiplatformová. To znamená, že vyjdou na většině herních konzolí, ale obvykle ne na PC. Je to případ i Fracture, že Petře? Přesně tak. Ta hra se připravuje už dlouho, ale vlastně se o ní nějak moc nemluví a moc se o ní neví, přestože nabízí poměrně revoluční hratelnost. To znamená, že se svým vojákem budete modifikovat terén tak, abyste mohli porazit nepřátele. To znamená dělat pod nima třeba bubliny z terénu, nechávat vyrůstat nejrůznější věže, které je zasypou a tak dále. Hra vzniká v LucasArtech. Je to snad jedna z mála her, která přímo vzniká interně. Já si nejsem jistý. Dělá to tým Day One Studios. Předtím dělali věci pro Microsoft typu Mech Assault a tak podobně. Microsoft se tohoto studia potom zbavil. A krátce na to se objevila tady ta idea tady téhle hry, která je velmi zajímavá. Možná bych dodal, že v poslední době se nesly takový divný zvěsti, jak teď proběhlo jaký to zemětřesení v LucasArtech, že se objevily zprávy, že ta hra jako je sice zajímavá, ale ve skutečnosti nevypadá nic moc. Můj názor teda z toho aspoň, co jsem viděl na videích a na několika výstavách, tak je přesně opačný. Mně se to hrozně líbí. Mě trochu připomíná Army the Dangerous, to znamená opravdu komický, neuvěřitelný zbraně, který můžou přinést jako ten vítaný čerstvý vítr do FPS jako vlastně nějaký nový druh hratelnosti, který by se potom kopíroval i do dalších her. Otázka ovšem je, jestli to nebude ve zbytku jenom normální průměrná střílečka. Přesně tak. A teď se díváme na Siren Blood Curse, to vychází teď v červenci, bude to epizodická hra? Přesně tak, je to první epizodická hra pro PlayStation 3, bude vycházet přes PSN-ko, čili to bude stahovatelný titul. Je rozdělená na celkem 12 epizod, vycházet budou v balíku po třech, takže dojde ke 4 releaseům. Budete si moct koupit i celou jako balík, jako jednu hru. Já jsem teda zkoušel první balík, čili první 3 epizody. Není to remake, je to převyprávění prvního dílu Forbidden Siren. A z toho, co jsem zatím viděl, zažil a hlavně zažil a hrál, tak myslím, že takhle by měly vypadat všechny remakey, porty a pokusy o to přivést jakýkoliv nápad znova k životu. Zpátky k životu přivádí firma Sega i Sonica, ale už na něm pracuje poměrně dlouho. Proč? Poslední Sonic, první pro nezjednový konzole, dopadl teda poměrně strašidelně. A Sonic Unleashed je pokus konečně udělat Sonica na nový platformy s tím, že se zachovají prostě všechny ty zákonitosti těch prvních 2-3 dílů, čili hlavně hratelnost, rychlost, takový ten spád, prostě kdy člověk jede s tím Sonicem, pořádně neví, co je před ním, ale rychlost je tak úžasná, že ty jeho reflexy se nějak zázračně přizpůsobují tomu, co se děje na obrazovce. Takže vlastně taková závodní, dobrodružná hra. Určitě. Vyvinuli pro tuhle hru Segáci úplně nový engine. Mně teda osobně se to, co vidím, se mně hrozně líbí. Není to přeplácaný, je vidět, že to je sice 3D, ale ve skutečnosti ta hra je 2D a podle mě jako je tohle docela dobrý způsob, jak by Sonic zas po mnoha a mnoha letech živoření mohl udělat takovou aspoň malou díru do světa. Prosím tě, Petře, a může Sonic taky chodit pomalu? Samozřejmě, že Sonic může chodit pomalu, ale je to pro něho velmi špatný. Páč, to znamená většinou, že ti něco zastavilo, že do něčeho narazil. Sonic je vážně o tom, že jedeš prostě rychle, nepřemýšlíš, jenom reaguješ. A hra vyjde pro PlayStation 3, pro Xbox 360 a pro Víčko, takže je to jedna z těch multiplatformových. A teď se díváme na hru pro Víčko Samba de Amigo, pod kterou je podepsána firma Gearbox, jinak autorská firma Brothers in Arms nebo připravovaných Borderlands. A je opravdu pěkný vidět, že firma, která staví vlastně na několika extrémně úspěšných titulech a s tou hratelností moc nechce hejbat, tak se rozhodla udělat něco pro Víčko. Bude to hudební hra, která vyšla už kdysi na Dreamcastu a myslím, že taky na automatech, samozřejmě jenom v Japonsku, ta Dreamcastová verze se dostala i na západ. Veselá hra, prostě pro celou rodinu,
A jak se zdivil k tomu, že zrovna Gearboxové se k tomu dostali, dostali se k tomu úplně stejně jak třeba k alienní licenci, jestli si pamatuješ, tak Randy Pitchford říkal, že si dali dohromady seznam her, který by kdy chtěli dělat a zrovna tahle hra byla na tom listu a Gearboxové měli štěstí, že pro Segu ji nikdo nedělal, oni prostě přišli, řekli my to chcem a Sega řekla dobrá, máte to mít. Poslední novinkou v našem konzolovém pásmu je Final Fantasy 4, která je přepracována na Nintendo DS. Nepůjde ale o jednoduchý remake, jedna ku jedné, ale najdeme spoustu nových prvků, nevím jestli příběhových, to řekne za chvíli Petr, ale rozhodně ovládacích a vlastně těch interaktivních, které budou plně využívat dotykovou obrazovku Nintendo DS. Já alespoň doufám, že budou nějak využívat, poněvadž na DSku už vyšel remake Final Fantasy 3, který stejně jako čtverka má úplně novou 3D grafiku, musím říct, že na poměry DSka velmi pěknou, ale jinak ta trojka byla úplně stejná jako originální verze. A nechci být nositelem špatný zprách, ale ta čtverka bude taky. Štěstí je, že už ta původní čtverka byla skutečným vylepšením, hlavně po stránce herního systému, soubojového systému a už i ten příběh byl trošku složitější než prostě princezna v ohrožení, musíme ji zachránit. Co se novinek týče, tak to klasicky bude zapojení Wi-Fi connection. Asi to bude fungovat na bázi posílání e-mailů, možná tam budou nějaký Wi-Fi souboje, Wi-Fi bitvy, dojde určitě i na přidání jednoho, dvou nových dungeonů, ale to je z novinek a změn asi tak všechno. Čili nám pořád ale zbývá fakt dobrý RPGčko v nový grafice a myslím, že na odpovídajícím formátu. To je ještě zajímavé, vzhledem k tomu, že na DSku vlastně RPGček pořádných moc nevychází. Naposledy byl celý svět nadšený ze Zeldy z Phantom Hourglass a od té doby nic pořádného velkého nevyšlo, takže Final Fantasy, tahle navíc přepracovaná na DSko by mohla tu mezeru vyplnit a dát RPG milovníkům jako to, po čem touží. Navíc v našem videu, které je prostříhané z komentovaného vývojářského devblogu, vidíte, jak se to bude i ovládat a jaké budou ty nové jakoby screeny, jak bude vypadat inventář, jak bude vypadat mapa a tak dále. A vypadá to skutečně velmi přehledně a bez problémů. Petře, ta čtyřka je hrou na kolik hodin přibližně? Pokud si dobře vzpomínám na to, kolik mě zabrala ta původní verze nebo PlayStationový port, tak řekněme, že 30 až 40 hodin to zabere 100%, přičemž tam ještě bude spousta obsahu, který na poprvý člověk neproleze. Tak je, budou tam i hádanky takové, ty tam asi nebyly, viď, v tom původním díle. Zdá se, že jsou trošku přizpůsobené tomu, těm hrám jako brain training a podobně. A rozhodně se tady těšíme, protože i když Zelda Phantom Hourglass byla skvělá hra, tak vydržela tak 10 hodin maximálně. A jestli tohle má 40 hodin nebo 30 hodin, tak to znamená trojnásobná Zelda a znamená to, že třeba měsíc, dva měsíce nebudeme muset na DSku hrát žádnou jinou hru než Final Fantasy 4. Já myslím, že určitě. Tak a to by bylo pro novinky všechno. Loučí se s vámi Petr Poláček. Čau. A Pavel Dobrovský a slibujeme, že příště jich bude trochu víc, protože snad už bude po té okurkové sezóně a hlavně bude po E3.